Renata Parkanová. Beata Parkanová, režisérka, já jsem viděl dva filmy, další tři má natočený, tuším, a ten poslední z nich, co měl premiéru, tak letos ve Varech získal dvě velká ocenění. Vy za režii, Martin Finger jako herec v hlavní roli. To se dlouho nestalo ve Varech, ne? Aby takhle český film byl v soutěži takhle úspěšný. No, tak teď je to takový, jako jestli se mám pochlubit na hlas. Je to netypický v Čechách, ale zkuste to. Dlouho se to nestalo ve Varech, že by český film dostal dvě ceny, povedlo se to až nám. Ano, jsem pyšná režisérka. Teď jste trošku naštvala, nafoukaná, ne, ale ten film, jako, to je velký úspěch, takže je úžasný. My se můžeme tady podívat aspoň na krátkou ukázku. Nepustíme vám ho celý, paní režisérka nechtěla, prý, až máte jít do kina, ale... No, kdy ten dort dozdobíte? Děcka už by určitě chtěli dort. Mami, víš, že do ložnice nemáš chodit. Ale já tam nechodím. Jen jsem se šla podívat, jestli je dort dost velký. Jestli bude stačit pro všechny. Myslíš, mami, že bychom upekli malej dort? Hele, tak dobrý, tak jestli si ho už viděla, já ho donesu, dozdobíme ho a popřejeme ti. Dárky už jsi taky prohlídla? Ne. Co pak jsem je měla kde vidět? Neměla, mami, v ložnici nejsou. Ale nemáte mě nic kupovat. Máte to dát dětskám, nebo si ušetřit sobě něco na parádu. Nemám ráda, když se něco dává starý bábě. Mami, je ti 60. No, právě. Už jsem špatná. Mami, máš víc energie, než my všichni dohromady. No, protože vy jste ale poslední dobou hrozně chcíplí. To je maminka, kterou chceme všichni. No, někteří jsme takhle vychováváni. Jo? To je moje teprve dost autobiografické. Někdo, když mě blíž pozná, tak má pocit, že jsem vyrůstala v matriarchátu, jenomže mi to zůstalo utajeno, tak mi to radostně většinou chlapci ze štábu po prvním natáčecím dni sdělí, že jenom nevím, že pocházím z matriarchátu, oni, že už to vědí a pracujeme dál, takže... Jako přijde vám to oznámit. No ne, tak to je dost inspirované vaší babičkou. Mně se líbila vaše věta, babička byla občas... velmi nesnesitelná a nemůžu říct, že by se její geny cestou ke mně někam ztratily. No vlastně je to zvláštní, když ty herci nebo ten štáb vidí ty moje filmy a vědí, po kom jsem, že pak jdou se mnou pracovat, že jo? A jdou. No, tak teď, když jste to takhle řekl, tak vlastně nejsou trošku spíš pitomí, když já jim o tom natočím film a oni pak dobrovolně se přidají, tak nevím. Jo. No ne, vy jste ale říkala někdy, že nesnesitelnost k režisérské profesi celkem patří. To jinak není moc rád asi, že tohle tvrdím, ne? Je to pravda, ale. Ty taky miluješ nesnesitelné režiséry? Oni jsou všichni nesnesitelní, ale oni tím cílejí na konec toho filmu, na to, aby vůbec existoval. A to se nedá udělat s láskou k těm hercům? Ten to film? Je taková nesnesitelnost s láskou. Je. Je spousta režisérů, kteří milují herce, jo, ale přesto jsou nesnesitelní v tom, jak chtějí dokončit ten film. Mně říkal třeba kameraman takovým trpitelským pohledem, že když potřebuju, aby muž odstoupil, tak říkám, uhni. A jak byste to měla říct jinak? No, s dovolením, pane, kdybyste... No přesně, no tak on mi tam blbě stojí většinou a já tam potřebuju jít. Máte tudíž... říct, mistře, musíte si couvnout. Ano, tudíž takovým jakoby přátelským způsobem, jak tak ten film vzniká, jako ta rodina, tak řeknu uhni. No a to mě pak kameraman upozornil, jestli vím, že to dělám, tak jsem řekla, že jako vím a pokračovala jsem. A on se s ním vyrovnal. On se s ním vyrovnal. Jo. A vy jste tak, s tím jako vyrovnaná taky? Pak druhou možnost má, že by se s tím nevyrovnal, že a tu nezvolil, takže jsme to dotočili. A většinou začne ten štáb a končí ve stejném složení? Jo, já většinou jako takový hrozný příhody, teďka tu, co jsem si vybavila, vlastně nevím, jestli chci říkat, ale přitahuju já, takže... A to jsou který? No, my jsme bydleli s kameramanem, a teďka ještě, že to řeknu, jo, tak mě kluci učili celou dobu během natáčení třetího filmu, ať o sobě neříkám strašlivý příhody, že se to nedá poslouchat na veřejnosti. Mm-hmm. Narážili na to, když jsem přebírala cenu v Karlových Varech a řekla jsem, že jediná cena, kterou jsem v životě vyhrála, byla v pojídání suchýho rohlíku, když jsem byla malý dítě.
a všichni kluci úplně, byli úplně spocený hrůzou, jaký další příhody budu vytahovat. A teď zjišťuju, že radostně vytahuju na veřejnosti tyhle příhody. Takže když jsme s kameramanem bydleli, tak jsme měli takový krásný terasy. Spolu měli jsme výhled, opravdu jako pěkný bydlení. Ano. Herci samozřejmě bydleli hrozně, klasika. A akorát jediný, co bylo, že na tý jako terase s náma žil sršeň. A my jsme tak jako ho pozorovali. Kameraman vyvinul taktiku, že ho nesmíme zabít, protože by přiletěli jeho sourozenci celá rodina a zaútočili na nás zle, že jsme ho zabili, takže se s ním naučíme žít. Já mám takovýho kameramana, jako co snídá zelený ječmen, takže jsme nevraždili ani sršně. A tak jsme vždycky seděli a jako ohrožování jeho šíleným bzukotem asi touhletou velikostí jsme večer rozebírali umění. A předposlední večer jsem seděla v růžový mikině, velice spokojená s tím večerem, jsem pak šla na svůj pokoj a při sundávání růžové mikiny mě tento sršeň bodl do ňadra, což byl takový jako výrazný zážitek, který vyvolal, že jsem 12 hodin samozřejmě nespala a svíjela se v bolestech. A ráno jsem běžela oznamovat štábu tuto novinu, což jsem mohla říct rovnou všem. Já jsem zvolila taktiku, že jsem to řekla produkční, podělal se mi takový problém, sršeň mě štípl do ňadra. V podstatě omdlívám bolestí, mám lehce alergickou reakci, aby jsme šli točit něco, my se žeňte. A ono udělalo, ticho, jo. Tak to znáte, Hinku, jak to je, že to vědí asi tak do 7 minut všichni, ale... Potřebujeme něco na ňadro, rychle. Paní režisérka. Pro paní režisérku. Bodlý sršeň. Bodlý sršeň, ano. Oni asi nevěděli, jestli je to přezdívka nějakého zvukaře, ano. Ne? Nebo takovýhle vtipy. Tak jako štáb měl radost, ale celý den drželi, jako nikdo nic neřekl a pak mě večer vezl řidič zpátky na pokoj a ten jako nic, já jsem nasedla a on mi říká, tak co, to muselo bolet do žlázy. Jo. Tak jsem řekla, že jo, jako, že se nacejtil dobře. Takže tyhle ty příhody většinou přitahuji já. Jo. No jak to jak vůbec bere? Protože většinou tam asi je větší část mužská. Na tom, v tom natáčecím štábu, jak berou ženu režisérku? Už jsi zvykli, že to je normální? By jim šefovala žena? Nebo jo, ještě stále posloucháte takový ty jako trapné vtipy, že by... No to já ze sebe dělám jako prvně, abych jim trochu pomohla samozřejmě. Jo, že bych... Tak ženská na natáčení uhni, že jo? Ale ne, tak mám kluky úplně profesionální, úplně jako perfektní, to nemůžu říct. Vůbec nic, že by vlastně ještě pořád bývám na natáčení nejmladší, takže jim šéfuje ještě mladší ženská, ale to ne, to vůbec nevím. To bys taky jste nezažil, že by to někde vadilo, když režíruje ženská. Ne, to vůbec, to máme. Máme, myslím, štáby na jako absolutně mezinárodní skvělý úrovni. Jo, takže to už všechno berou, už nejsou tam takový ty hloupý narážky a tak jako... Moje kluci jako v nějakých mezích se mnou smí víc, jako aby jsme to odlehčili nebo tak. Takže nějaký srandy vedem, ale jsou hrozně hezky jako vychovaný. Teď je chválím, kdyby tam mohli dát. Říct, jako. Oni to u mě špatně poznávají, když je chválím. Já mám pocit, že přijdu na plac a říkám, dobré ráno, já vás všechny chválím, že jste vstali prostě. A oni slyší co? No to nevím, ale potom, když máme kolečko stížností, tak říkají, pořád jenom nadáváš a vůbec nás nechválíš. Říkám, tyjo, já vás chválím pořád, úplně už, tyjo, že si zavázali boty, je chválím, jako. A kde myslíte, že se tam může vzniknout ten problém, že vy furt chválíte a oni jsou stále nedochválení? No tak ve mně není, takže bude v nich, že jo. Jo. No ale to máme, že jako je nechválím a nepochválím za práci. Pardon, vy jste spolu něco točili? Ne. Já nevím, jestli chválí. Ne, Hinka samozřejmě chválím za to, jak sedí třeba, že jo. Já chválím za to, jak vám to sluší. No, tak vidíte, že my jsme spolu netočili, se umíme takhle chválit. Přesně, tam by nebyl tady ten rozpor v těch názorech. Ne, nebyl. Jinak by pochopil, že chválíte. Jo, ne, fakt je chválím ty muže, to vím, že se musí prostě, ale... že by jako mysleli, že to říkám a přitom si to nemyslím, ale to nevím, že by... Takhle byli inteligentní. Ne, to by nemohla být tahle varianta, je takže... Vidíš, že to s nima umíte, jako... Jo, jo, velice dobře, no. Ale přitom mi v sobě říkáte, že jste trápící se typ. No tak to, když pracuju s mužema na place, tím úplně dokládám, ne? Jo, takhle.
Jako já chci třeba na place po 80 lidech, z čehož je 72 mužů, aby mě pochopili. A já dokonce, nevím, můžeme to zkusit třeba. Někdy používám termín, a to už vím, že je hodně ošklivý, když jim řeknu, aby se na mě nacítili. A to jsou všichni jako hodně, že jdou pryč někam, no. Divně se smějou jenom ženy, ale... Já nevím, jak vám to mám vysvětlit, já potřebuji, abyste se na mě nacítili. No jasně. Odchod, jo. Jo, a jak by to mělo vypadat, aby se jako nacítili? No tak já jim to pak vysvětluju právě tak explicitnějc. Jako uhni tady nebo tak? Jo. Stojíš tam blbě. Nenacítil se, stojí blbě. Jo, když se nenacítí, tak to mu vysvětlím tak jakoby víc konkrétně a on se pak nacítí velice rychle, takže... Vy jste měla těžký dětství. Babička vám říkala... Já si to kompenzuju na nich, jo. Já si myslím právě, že jste to vybírala. Jste vyrůstala u prarodičů. O, babička vám říkala ovečko? Jo, ovečko mi říká. Byla taková submisivní, hodná, nenápadná. Tady by se nemělo lhát. Ne, já tak říkala mi ovečko a srandovní, ale na tom je, že to zůstalo bráchovi a ten mi říká ovce. A vůbec mě neumí oslovit křestním jménem, ale i když jsme na různých veřejných situacích a teď jsme měli takový, jako že jsme něco museli řešit za rodinu před institucema a on mě oslovoval ovce před těma lidma. A oni z toho byli nervózní, tak jsem mu tak říkala, hele, jako mě to nevadí, že jo, ale jako říkáš mi ovce před lidma. A on se strašně zamyslel, co s tím, a začal mi před těma lidma říkat sestro. Říká, tyho, ještě sestro ovce by mohl, tak jako opravdu za blázny. Takže to babička jako tím založila tady na tohle oslovování, no. Krásný. Zase, co byste vyprávala za oslovování? Jako slyším na to, takže vlastně v pohodě. Slyšíte na ovečku, na ovci a ještě o sobě říkáte, že jste unavená stárnoucí medvědice. Co na to váš psycholog? Ty zvířata nemá tak rád, jakoby, ale já se k tím hodně tak přirovnávám, no. Teďka jsem další věc chtěla říct hroznou, ale tohle nemůžu vůbec, to už by, to nemůžu, tam ani nemůžete dát. No právě to vystříhneme, to je tak jako pro nás, kdybyste mohla. Jsem dneska, já mám jako první den menstruace a to je takový den, když jste jako nateklej a nerad někam chodíte. Ano. Tak mě kluci psali pozbuzující zprávy z produkce, jak mi to tady dneska půjde a jako, jak jsem skvělá. A já jsem jim psala, no tak nevím, jestli jsem tak skvělá. Mám první den menstruace, přijdu jak obrovský napuchlej mýval prostě. A poslední, co chci, je jako vylejzat mezi lidi. A oni mi odepsali přechyluj mývalice. A vyslali mě sem, takže... Vypadáte úžasně. A... Jo. Já vůbec nechápu, jak můžete o sebe říkat, že jste introvertka. No, jo, no, budeme muset tyhle ty vystoupení utnout časem, jinak mi to přestanou věřit. No ne, já myslím, že úplně... Ale zase tak těch strašlivých příhod nemám do nekonečna, takže jednou je musím všechny říct. Jo, no já chápu, že musíte mít jako respekt na tom place, že jste taková extrovertní. Umíte za... A když píšete, prý máte zajímavý tvůrčí procesy. To jste o nich slyšel? Ne, v pyžamu si uvařím kávu. Jo, to je ono, no. Nasadím tak to špunty, tak zajímavý, ne? Ale... V tranzu píšu 4 až 5 hodin. Nasadím špunty do uší. Ano. Pak se jdu umýt a pyžamo letí do špíny. To je pravda, to taky kluci nechtějí, abych říkala na veřejnosti, protože když píšu, tak se potím jako prase opravdu úplně to po mně leje. Takže to pyžamo nemůžu mít na druhý den. Ale už jsem někde na každý den jiný pyžamo? Ne, tak když ono, Honzo, když ho vyperete, že tak ono uschne, ale... Vy dopíšete po 5 hodinách kus scénáře, jdete vyprat pyžamo, aby do večera uschlo a... Ne, to mám na ten večer, mám jiný, ale třeba tady tohle první uschne do druhého dne. Nepřijde mi to tak složitý, ale můžeme si to vysvětlit úplně jako od začátku. No, kdybych někdy psal scénář... Jakože každou... No dobře. Tak podívejte. Prostě střídáte pyžama jak ponožky. Ne, právě to je to praní, že jo. Mám třeba 4 pyžama, co mám ráda. Jo. Mám je ráda, když mě netlačí gumička od kalhot do břicha. To nesnesu. Chápu. A píšu, že mám jako kalhoty, pyžamo a vršek, jo. Takže u těch kalhot bývá tenhle ten problém. A chci, aby tam byl elasten, že já když píšu, jím a míň se hejbu,
nechci mít pocit, že to je znát, jo. Takže... to si spíš a máma vyjasníme na začátku. Ano. A pak je třeba, dejme tomu, úterý, jo. A já mám modrý pyžamo a jdu psát. Píšu, potím se, léto, utírám, smrkám, hrozný. Inspirace došla v nějaký jasně. moment. Tak já jdu a jdu se umejt, teda takhle nepokračuju do dne a pyžamo dám do pračky. Co chápu? Vypere ho pračka, já ho normálně, když je vypraný, že jo, tak ho vyvěsím. Když je hezky ven, když je škaredě dovnitř. A ten večer jdu spát, ale to třeba to pyžamo ještě neuschlo. Tak si vemu druhý, třeba zelený. Mm-hmm. Teď je to stejný, to nebudu říkat znova. Ne, to je jasný. No ale mezi tím už to modrý určitě uschlo. Takže jich nemusí mít třeba 14 těch pyžam. Ne, a já chtěl jsem se ptat, jako, jestli má barva a materiál toho pyžama nějaký vliv na tu tvorbu. No, materiál má vliv, jako když mě to pyžamo začne šponovat, tak je inspirace pryč. To můžu říct, že jak mě něco škrdí, tak se cítím málo umělkyně a hodně jako nervózní žena. Takže... Pardon, ty jsi to chtěl nějakou komentovat, nebo zaujaly tě ty barvy? Mě to celý zaujalo, já si myslím, že vlastně chybí už jenom refrén a byl by ta skvělá píseň třeba pro kapitána Dema. Jo. Když mám zelené pyžamo. No jasně, prostě když to bylo úplně dokonalé. Něco škrtíš. To byla prostě tvorba okamžitá. To je prostě napsaná písnička. No je no, to prostě bez pyžama to nejde. Píseň pyžamo, to já to vidím jako hit. Bavíme-li se o psaní, ano, ano. Tak to mi bez pyžama nejde. Zkoušela jste to? Psát triku bez... ani ně. Jako jsou třeba krizový situace. Že i v triku můžete. No třeba někde jsem a teď tam mám notebook a zavolá producent a řekne, prosím, no on to by si moc nedovolil, ale teoreticky kdyby teďko, fantazní. Zavolá, honem něco přepiš. To je blbost, on ví, že by tohle mi nemohl zavolat, ale jako řekla jsem to, jo. No tak to třeba bych na sobě neměla pyžamo a udělala bych to, ale jako... Ale to se nikdy nestane, takže je úplně jedno, co máte v ten okamžik na sobě. No nestane se, že kdyby mi zavolal, co mám udělat, že to udělám spíš, no. Přepsa. Takže ta ovečka tam je prostě hodně zastoupená a jasně. To jsme si teď... Jasně. Řekli. No ne, tak ale slovo to je druhý film, nebo tak Chvilky byly první. Bylo to těžké ho prosadit? Dneska už to, že to mělo úspěch. Chvilky? První. Jo, to bylo bolavý období. Prostě to nebyl úplně typický scénář, jak se skládal z těch 7 chvilek. Tehdy, když jsem si do toho vytáhla Jenové Fubokovou do hlavní role, tak ona nebyla známá herečka a já jsem byla debutantka, takže to celý vypadalo jako, proč by to mělo vzniknout. Ale já jsem tak nějak napla všechny síly a pánbu spolupracoval, takže jo, to povedlo. To musel. V některých momentech musí zabrat i pánbu, aby film vzniknul. A koho bylo potřeba ještě přesvědčit, kromě pána Boha? Ten do toho teda šel. Já většinou s ním to jako vyjednávám, jo. Že... Co vám vyprávěli? Proč se to nechtělo natočit? To byl úspěšný film. A hezký. No nevím, většinou je nějaký takový argument, když tomu nebude nikdo rozumět. A já říkám, jako když třeba máma řekne dceři, to jsem ráda, že jsi přijela, nebo co, jako to nic. No, takže tak nějak takhle se bavíme. A... Jako s těmi producenty, nebo tak? Producenta nějak vždycky seženu takovýho, aby tu práci miloval a aby tomu rozuměl. Ale pak scháníte peníze, tak tam je to těžký, no. A ty nerozuměli. Teda oni to většinou asi hodí na diváka, ne? To se říká, diváci nerozumí. Divák to... nerozumí. Divák je prostě vlastně největší idiot. Ano. Který jako nerozumí nemluví vůbec... Po filmovejkého, to se vás netýká. Který nerozumí vůbec ničemu v podstatě, jo. Takže vždycky ty rozhovory jsou, ne, já tomu rozumím, mně se to líbí, ale divák vůbec. Divák tohle to vůbec nepochopí. Říkáte, jo, takže tyhle ty dialogy se vedou zhruba. A co v těch chvilkách divák nepochopil? On to pak divák pochopil, že jo. No to jo, takže... ale tak v tom původním jako rozhovoru, co měli pocit, že nepochopí? Já nevím, my jsme měli takový třeba tam ta Aneška, hlavní hrdinka v nějaký chvilce, která je na jaře, má přítele kamionáka a potom v nějaký chvilce, která je v zimě, má muzikanta. A jeden dramaturg mi říkal, víte, co to znamená, no? Říkal,
že má na jaře kamionáka a v zimě muzikanta. Ne, nevím, co to znamená. Víte, co to znamená? No, nevím, co to znamená. Znamená to, co? Znamená to, že je kurva. Pak jsem říkala, tyjo. No, tak takhle jsme si povídali, no. A přesto to vzniklo? Přes tuhletu brutalitu v tomhletom filmu, že dívka má za rok dva partnery, tenhle odvážný film vzniknul a existuje a... Já si vlastně ještě pamatuju, tam ještě byl jiný nějaký problém, že bylo právě nejasné, jakou má Aneška sexuální orientaci. To myslím, že někomu taky vadilo. Ona teda měla dva chlapy za rok, ale muselo se ještě vyřešit. To byly nějaký hrozný strany. Já už si to nepamatuju, ale to máte jaký pravdu, že tam bylo nějak, že nemá nejasnou tu sexu. Asi protože hrála na housle, že? Nevím, no, takže... Pardon, a hra na housle je co? No tak já se snažím najít jako nějakou záludnost nad tím, proč... ale pamatuju si, že to tam bylo. Já jenom abych viděl jako sexuální orientace člověka, co hraje na housle, jaká? Já přemýšlím jako ten člověk, který ho to napadlo, co mohlo být ve vodítku v tom scénáři, mimo to, že měla blízkost s dvěmi muži za jeden rok, co zpochybnilo její sexuální orientaci, napadly mě housle, ale jinak... ani nevím. Pardon, Hinko, ty hraješ na několik nástrojů? Ano. Housle to zrovna nejsou. Nejsou, takže nevíme stále. Takže u Hinka nevíme. Takže moje sexuální orientace je tutová. Jo. Díky tomu. Na co hraješ? Třeba, když půjdeme k houslem, tak třeba kontrabas, to je hodně blízko. Jo. Jako tam byste viděla pochybnosti. Podle mě divák neví. Divák neví. A kontrabas je takový baculatý, ono by snad diváka napadlo. No. Já to nebudu rozvíjet. Ne, já se začínám potit. No. Takže chvilky nakonec úspěšně proběhly a teď už to samozřejmě jde. Jde to, jasně, máme krásný film, takže to samozřejmě jde. No vy máte další natočený, ne? Nebo rozpracovaný, Světýlka jsou... Světýlka jsme dotočili, to byl ten Sršáň. To je on. Stalo za přejmenování ještě. Ty jsme dotočili v létě, koncem srpna. Mhm. Takže zanedlouho do kin? Zanedlouho ne, nejdřív za rok, teď střižna a postprodukce a všechno, další práce na filmu. Když říkáte, jak je náročný natočit ten film, nebylo by jednodušší psát knížky? Což vy děláte navíc? No já to hrozně miluju, dělat film. No ono se při té knížce není na koho řvát, to je pravda. No to jako, teď to vypadá, že dělám film, protože můžu řvát na kluky, že jo? Tak to není samozřejmě. Já jsem ráda, že mám kolektiv pomocníků, které tímto chválím. Co? Já to chápu, ne? A tam to do kamery chválíte. A když to takhle řeknu, tak to nevypadá, že je opravdu chválím. Vypadá to jako, že jsem dělá prdel. Ty jsi to trošku znejistila celý, no. Jinku, jak bys to pochopil? Jako bereš takovou pochvalu, nebo jako... Já jsem herec, já jsem zvyklý poslouchat režiséry a režisérky a já bych to bral jako pochvalu. Že oni, když už to řeknou, tak už jim nic jiného nezbývá, už to fakt myslí vážně. Fakt. Dobře, takže chválíte, ale knížky, to jste psala, kolik máte, tři knížky? Jo, tři knížky, no ale pak jsem začala vlastně jako psát hodně ty scénáře a to je takový jiný psaní, takže se nevracím k literatuře, píšu scénáře prostě. Dobře, no, ale třeba moje vtipný peklo. No, nebo Basík a Housík, to bylo ty Basík a Housík, no. Já jsem úplně teda, ale opravdu nějak, už to nemůžeme říkat, to bylo o psovi a housence. Takže... Basík a Housík. No, jako takový tlustý pejsek s dlouhýma ušima, taková hubená housenka, jak se mají rádi. Ty jo. Napsala ovce, jo? Jako taky mi takhle to začíná drhnout. No. Potom co jí vštíbl se čas. No, ale musím dát ten dárek, já to tady furt držím jako blbec, mi vždycky přijde, že ty hosti, co přijdou s tím dárkem, jsou takový idioti, co to držej. A furt to nepředávaj. Hudba k filmu Beaty Parkanové Slovo. Jo. To náhodou mě pochválil mě Honza Muchov za text. Chlapi mě chválit. Jo. Musí mě chválit, protože já jim říkám se smutnýma psíma očima.
Nemůžete mě vychovávat kritikou, mě to pak nejde, takže takhle vydírám emocionálně a oni mě pak chválí. A tak mě pochválil Honza Muchov za text písničce a já jsem řekla, no vidíš, tak uděláme desku. On vám pochválil jednu písničku a vy jste po něm chtěla desku. No, tak se to stalo v podstatě a ještě nejhorší, že to pak vzniklo. Jo. Jakože to ano, existuje. Krásnou desku duetu, která jde s tím filmem na svět, no. Na základě pochvaly, tyjo. Třeba ty muži fakt čekají, že když je někdy hezky pochválím, že z nich něco vypadne, tyjo. Jako pěknýho. A to jste přišli, vy jste ale docela dlouho vdaná, ne? No tam taky chválím, tyjo, jako. No ne, že ty začínáte objevovat, že když pochválíte muže, že z něco vypadne. No já jsem myslela, proč jsem si já vlastně myslela, že chcete chválit, tyjo. Ale my chceme chválit. A pak z vás, když partnerka pochválí, tak co je pak? Pak z mě něco vypadne. Jo, jo. No, třeba jdeme upít chleba nebo tak něco. Bábovky už nikdo nejí. A jak vás pochválí manželka? Co řekne? Moje manželka. To nebylo fér, bratr. Moje... Je tady. Moje manželka je tady, takže já nemůžu lhát. Moje manželka řekne úplně normálně, ty jsi šikovnej. To jo. Stačí, no. No. To je brutální, prostě. No. To někdy, jako... jo. Někdy je to brutální. Co tím a jako... myslíte, že si dělá stranu, nebo se jako tak zíhnete? No, tak jako ve chvíli, kdy mám pocit, že jsem fakt byl šikovnej, tak si srandu asi nedělá, ale ve chvíli... A to bylo kdy? No, tak to je tak různě, ale nejhorší je, když jako víš, že jsi moc šikovnej nebyl. Že to je jako na takový blbý zvíře. Že jakoby. No, že to je takový jako... My máme totiž ještě psa a buď je šikovnej, nebo já, že? Takže jako... Si to vlastně trošku někdy přivlastníte? Někdy si to přivlastním, no, ale pes si to přivlastní vždycky. On to slovo slyší a hned to bere na sebe, no. A já to začínám mít po něm, to je pravda. Takže už to chápete? No tak nemohla bych tvrdit, že jo, ale přidávám k tomu, chválím tě. Ty jsi ale šikovnej. Jo. No, no. No. No, no. Teda, to je pořád, co tak na poprvý, jako dobrý to bylo, jako pocit. Jo, vylezu někdy takhle častěji mezi lidi. Si rozšířím možnosti ano, chválení. Ano, že byste zjistila, ano, ty jsi šikovnej, že to funguje. Jsi šikovnej, uhni. A nechystáte čtvrtý film s chlapama, že ne? Já chystám film, úplně jsem o dvou lidech, co jdou přes bulharské pohoří. A to je nejvyšší bulharský pohoří. No je to, ale nejhorší, že jsem si to napsala já, takže když jsme teďka stáli v těch horách před týdnem v tom nejvyšším bulharském pohoří, kde jsem ve scénáři samozřejmě nenapsala, že tam prší, ale prší tam hodně, tak jsme stáli v těch trekových pláštěnkách, lilo z nás, ty kroupy na nás padaly, všechno bylo dur, všechno to drekové oblečení, co nepromokne a... Kdybyste kameraman byl, batoh, tak bych věděl, kdo má. Kameraman byl odvážný a do toho ticha pronesl, kdo to napsal. To bylo hodně odvážný. Tak tenhle film chystáme a nejvtipnější teda samozřejmě, že hlavní roli Magdy, dívky, co jde přes ty hory s partnerem, tak jsem dala jenové Bokový, nebo bych si přála, aby to hrála. A ona, když jsme točili chvilky, tak tam byla scéna s tatínkem, kdy jdou do lesa kácet stromy. Ano. A já jsem říkala, tak doma je do lesa kácet stromy a jenové fa, jako do lesa. Já jsem říkala, tak les, jako, jo. Se bere na základce. Říká se všude les, slovem les, jako, co je na tom, jo. Tak, a ona, ne, no, tak já jsem spíš na kavárny a tak do lesa. No, jako kácet stromy. Půjdete do lesa, prostě, co se dá dělat. A tak jsme ji oblíkli, jakoby nějak do lesa a oni jeli autem a ona vystoupila z toho auta, udělala dva kroky a vymkla si kotník, jo. A všichni tuhle příhodu známe a teď jako po ní chce, aby přešla vysokohorské pohoří, tak uvidíme. Zavání to nějakou mojí nepoučitelností, ale zkusíme to. A to bylo ještě zajímavé, když si vymkla ten kotník při těch chvilkách, tak se tak normálně všichni jemně zeblujou po tom place a když si tato kráska vymkla tu nohu, tak se ukázalo, že všichni muži ve štábu jsou zdravotníci. A velice jako mají přesně aprobaci na vymklý dámský kotník.
A já jsem se na to tak dívala, úplně se jako slítli na tu nohu. A já jsem říkala, ježišmarja, prostě. A kamerama, jsem za kameramanem Martin Douba, říkala jsem, tak budeme jí hodinu čekat, než jí to obmotaj, nebo co. A on se na mě tak podíval a říkal, nech je. Tak jsem jako nechala si užít tuhle tu chvilku. Zdravotnické. Chvilky, aha. Po obazování kotníčku. Zdravotnické pomoci herečce v nesnázích. Jo. Čtvrtý film teda tak dobrý, jo? Takže přechod hor. Takže tam vlastně musím, ano, muži budou zdravotníci, takže budou šikovní. Jo. Šikovní, hodně jim to opakujte, šikovní. Jo? Ano. Ale vy jste byla taky šikovná. Já moc děkuju. Beata Parkanová.